každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, vítám vás při poslechu podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je Radka Šilerová. Ahoj. Ahoj. Je to lektorka komunikačních dovedností a aktuálně se zabývá aktivním nasloucháním. A my si dneska spolu budeme povídat o komunikaci, o tom, že to není jenom předávání informací a myšlenek, ale že k tomu, abychom dobře komunikovali a dokázali druhým naslouchat, je potřeba ještě něco víc. Ano. Úplně na začátek, asi pojďme si říct, jak běžně komunikujeme a ukažme si, jak by to mohlo vypadat jinak. Tedy se podíváme na komunikaci jako takovou, vlastně co komunikace znamená, tak je to teda nějaké sdílení. Společně něco sdílíme, vyměňujeme si nějaké informace a prostřednictvím vlastně té komunikace se snažíme druhému člověku sdělit, co prožíváme, předat mu informace, říct mu nějaké své postoje, informace. A my se běžně na tou komunikací nějak moc nezamýšlíme, tak nějak to plyne automaticky. A když bych rozdělila tu komunikaci, jak to probíhá často mezi dospělými a potom dětmi, tak hodně u těch dospělých je to takový, já tomu říkám, informační ping-pong, kdy třeba já bych ti říkala nějaké své myšlenky a ty bys mi odpovídala, co si myslíš zase na to téma ty, a tak nějak bychom se jenom přepinkávali ty informace, ale nedostávali bychom se do hloubky. Do toho hodně často v té běžné komunikaci chybí ta informace, jestli si vzájemně opravdu rozumíme, jestli chápeme, co nám ten druhý člověk říká. Na to se právě moc nezaměřujeme. Náš podcast je zaměřený na pedagogy a rodiče, takže my si budeme víc povídat o té komunikaci mezi dospělými a dětmi. Věřím, že to bude inspirující pro všechny a že si z toho něco vezmou. V čem teda je ta komunikace s dítětem specifická a jak vlastně odkud začít? Když mluví rodič nebo pedagog s dítětem, tak tam už je takové to zatížení, že hodně směřujeme, že chceme ty děti vychovávat a nějaký někam jako směřovat, řekla bych často až manipulovat. A ten začátek je úplně tam, uvědomit si, že to, jak s dítětem komunikuju, to, jak mu odpovídám, jakým způsobem, tak kromě toho, že ovlivňuji i třeba vývoj jeho mozku, o čem jsme se bavili v jiném podcastu, tak na základě těch našich odpovědí si to dítě udělá nějaký obraz, co my si o něm myslíme. A to je jako základ toho vztahu. A vlastně už jenom, když někdy slyšíme mluvit dospělého s dítětem, tak můžeme poznat, jaký vztah asi mezi sebou mají. Takže asi úplně první krok je pro ty rodiče a pedagogy zamyslet se, jakým způsobem já vůbec odpovídám těm dětem a jestli je teda opravdu někdy naslouchám, nebo jestli spíš furt je někam směřu. To se pak můžeme taky podívat na nějaké různé komunikační bloky nebo chyby, které rodiče dělají. Ale základ je prostě uvědomit si, jak s ním komunikuju. A ono je to totiž o tom, že když nám dítě něco sděluje, když nám chce sdělit jako to, co prožívá nebo co se mu děje, tak nám to nedokáže říct úplně konkrétně. Třeba když má hlad, tak ne vždycky nám řekne, mami, já mám hlad, nebo kdy už, nebo se nezeptá třeba učitelky, kdy jako, že, nebo neřekne, že má hlad, ale bude se třeba ptát, když už bude přestávka, nebo kdy bude už večeře. A i tady na tyhle jako jednoduché otázce my můžeme spoustu věcí pokazit, protože když mu prostě jenom řekneme, hele, neotravuj, prostě bude v 6 hodin jako každý večer, tak jsem trošku přehlídla to, co se v tom dítěti odehrává, že třeba skutečně má hlad, ale on mi to nedokázal říct takhle jasně. My prostě zakódováváme ty informace. A na nás, jako na rodičích nebo na komkoliv, je vlastně dekódovat tu zprávu, kterou nám ten druhý člověk říká.
A to můžeme právě díky tomu, že skutečně nasloucháme tomu druhému. Takže tak trošku číst mezi řádky a myslet na to, že ty děti to ani nedělají vlastně schválně, že oni to často neumí jiným způsobem nám sdělit. Ani my jako dospělí to neumíme vyjádřit. Prostě jakákoliv vlastně zpráva, ať říkáme cokoliv, tak určitým způsobem zakódováváme. Proč ještě vlastně vzniká ta neúplně efektivní jako zpětná vazba od těch rodičů? A je to proto, že my vlastně, když si vyslechneme ta slova, nebo když prostě to dítě s náma něco sdílí, tak my těm jeho slovům se snažíme dát nějaký význam, nějaký smysl. Nějak si vlastně ty jeho slova interpretujeme. A tady je právě to velké úskalí, ten první jako krok, kde může vzniknout ta největší jakoby už chyba, protože my si to interpretujeme, tu jeho zprávu, na základě nějakých jako našich zkušeností, našich rámců a filtrů, přes který se díváme a přes který jako vidíme ten svět. A na základě této interpretace my potom jim odpovídáme. Jo, takže to je, proč třeba nejsou vždycky ty odpovědi jako dobrý a proč nedávají jako tu zpětnou vazbu příjemnou. Příklady třeba. Přijde za mámou dítě a řekne, mami, Adam mě bouchnul do hlavy. Tak ten rodič třeba tu situaci mohl vidět a z jeho pohledu mu to nepřišlo tak dramatický. Tak mu prostě tam dá, jo, ta jeho interpretace je, nebyla to moc velká rána, přijde mu zbytečný, že třeba to dítě nějakým způsobem už jako pláče nebo si stěžuje, tak mu prostě řekne jako přestaň kňourat, to přece nebyla taková rána. A už je tam vlastně, už je to jako nějaké narušení vztahu, už to není úplně příjemná odpověď pro to dítě. Nebo třeba, když dítě nechce odejít ze hřiště, tak prostě řekne, mami, já ještě jako nechci domů. A ten rodič zase třeba má nějaké povinnosti, přijde mu to sobecké, řekne si, já jako taky potřebuji ještě dělat nějaké věci a tak. Tak tam může třeba zatlačit a dát tam nějakou výhrušku. Jo, jestli prostě okamžitě nepůjdeš domů, tak nebude něco třeba večerníček. Zase ta reakce vycházela prostě z nějaké jeho interpretace z toho významu, který se tam dal ten dospělý člověk. Nebo už třeba starší dítě přijde za rodičem a řekne, já nechci jít na zkoušku z matiky. A tady už jako je trošku, cítí ten rodič ohrožení a snaží se ho nějak jako podpořit. I třeba v dobrým jako to myslí a řekne, jo, to dáš, to bude dobrý, prostě to zvládneš. Takže i takovéhle odpovědi, ač to teď posluchačům nemusí připadat, nejsou úplně jako pro to dítě správné. A když se podíváme na to, co si dítě tady z těch odpovědí může tak jako pochopit, je, že my tomu dítěti nevěříme, nevěříme tomu, že třeba je skutečné to, co prožívá, jo, že ho to skutečně tak bolí, myslíme si, že ho to bolí míň, nebo že celkově nepřijímáme to, že se mu děje něco špatného a třeba to nějakým způsobem zlehčujeme, nebo chceme to okamžitě změnit, nebo mu dáváme najevo, že prostě chyba je na jeho straně. No, třeba to mě napadá u příkladu, když si třeba bude dítě stěžovat. Franta si se mnou nechce hrát, tak já můžu říct, no ale tak ty jsi mu třeba něco udělal, nebo ty jsi mu vzal hračku, tak se nediv, že si s tebou nechce hrát. Jo? Házíme to na to dítě. Takže ty děti potom si vlastně přeberou tady tyhle ty informace z toho, že jim jako nevěříme, nejsou dostatečně dobré, dělají chybu a jsou špatné. A je to jako má to negativní dopad na ně. Ještě asi častá reakce je, že dospělí rádi dávají dobré rady. Ano, velmi často. Což taky není vždycky úplně to, co děti potřebují slyšet v danou chvíli. A vlastně jeden z těch komunikačních bloků, který často jako rodiče používáme. Tak se pojďme posunout k těm komunikačním blokům a pak se dostaneme k tomu, jak odpovídat vlastně správně, tak aby to bylo příjemné pro to dítě a třeba nám řeklo i víc, nebo se dokázalo sklidnit samo, nebo si došlo k nějakému svýmu řešení, což je asi vlastně cíl toho aktivního naslouchání, jestli tomu dobře rozumím.
Tak. Jak teda my reagujeme nejčastěji? Nejčastěji používáme, když se na to podíváme z pohledu Thomase Gordona, který velmi krásně právě popisuje takových 12 komunikačních bloků nebo chyb, tak mezi ně patří asi ty nejčastější. Je tam přikazování, že teda těm dětem něco říkáme hned, co mají dělat. Je tam to vyhrožování, moralizování. Nejvíc používáme ty rady. A dále často rodiče používají logické argumenty, abychom nějak ukázali dítěti, proč by mělo dělat to, co po něm chceme, a ne to, co chce to dítě. A hodně často kritizujeme. Patří sem i chválení, což ne vždycky je pochopitelné, ale třeba když dítě přijde s nějakým problémem, že se třeba něčeho právě obává a my mu řekneme, ale ty to děláš dobře a to bude v pořádku, tak v tu chvíli mu to nepomůže úplně, protože to prostě nedokázali jsme se dostatečně napojit na to, co to dítě prožívá, a je to vlastně, je to ten blok, zablokuje to tu komunikaci. Patří sem i výsměch, nebo litování, nebo i kladení otázek, a nebo někdy zlehčování právě těch témat. Takže Mě zaujalo to kladení otázek. Často vlastně kladení otázek je projevem nějakého zájmu ze strany těch dospělých. Mm-hmm. V čem to je špatné? Kladení otázek sebou nese takové dva problémy. Když dítě něco prožívá, něco třeba negativního, a řekne nám, že se něco děje, třeba tam byl ten příklad, že se třeba s ním nebaví ty kamarádi ve škole. A my se zeptáme, a proč se s tebou nebaví? Nebo se zeptáme na něco, snažíme se jako na to přijít, tak u těch otázek je takové úskalí v tom, že za prvý to dítě nemusí znát odpověď, takže ho to jako zablokuje, protože vlastně neví, jak nám má odpovědět. A pak je tam druhá věc, že se může bát naší reakce, když by nám odpovědělo, jestli třeba nebude hodnoceno nebo kritizováno, což právě velmi často jako se s tím se setkávají ty děti, z naší potom reakce, že je nějakým způsobem kritizujeme. Ale u toho naslouchání je právě to o tom, že když klademe otázky, tak jakoby odvádíme toho člověka od těch jeho myšlenkových pochodů nebo od toho prožívání, protože my klademe otázky, které zajímají nás, a nemusíme se úplně strefovat do toho prožívání toho dítěte a do toho příběhu, který by rád s náma sdílel. Takže se vlastně dostaneme úplně jinam, než potřebujeme. Jasně. A už se k tomu blížíme, co toto aktivní naslouchání vlastně je. Aha. A na co je potřeba se teda zaměřit, když chceme být dobrým posluchačem? Aktivní naslouchání je vlastně komunikační dovednost, díky které my se máme zaměřit především na tři základní složky. Slyšet, co nám ten člověk skutečně říká, ta slova, jako ten obsah, vnímat ten obsah, a potom se zaměřit na možné emoce, které jsou spojené právě s tím, co nám ten člověk říká, protože ne vždycky nám řekne, já se cítím tak a tak, ale podle toho, a tam je třetí složka, jakoby tělesné signály, i na základě těch tělesných signálů my můžeme rozeznat, co asi to dítě nebo ten člověk prožívá. Takže to jsou ty tři základní složky, a na základě tady těch třech složek my bychom správně měli dekódovat tu informaci, kterou nám říká, a patří tam právě ta zpětná vazba. My se jako nacítíme na toho druhého člověka, snažíme se dívat na tu situaci jeho očima a dáváme tam právě tu zpětnou vazbu toho, jestli jsme pochopili, co nám ten člověk nebo to dítě říká. My to shrneme svými slovy, a uvedu to třeba na příkladu. Když tam třeba řekne dítě, nesnáším školu, ráno prostě mají do školy, řekne, nesnáším školu, tak abych tam nepoužila nějaký ten komunikační blok a mohla bych mu říct, no ale do školy se prostě musí chodit každý den, tak tam mu úplně nepomůžu. Takže když se na to podívám jeho očima, tak co se mi asi snaží říct, že možná někde je nějaký problém, něco se stalo, je nějaký důvod, proč teďkon tu školu nesnáším, proč tam nechce jít. Takže moje zpětná vazba na to bude právě, ve škole se stalo třeba něco, proč tam teďkon nechceš jít, nebo proč tu školu nesnášíš. Jo, nezeptám se, a proč tam nechceš chodit, protože
to je už takový to, jo, to je moje proč a to dítě mi třeba fakt nedokáže odpovědět anebo se bude bát. Ale když řeknu, asi se tam něco stalo, proč tam nechceš chodit, tak to je asi pravda, správně jsem to interpretovala, že se něco stalo a to dítě mi může odpovědět, jo, mám třeba problém s touhle kamarádkou. A takhle můžeme vést ten dialog, že já opravdu budu jakoby reflektovat těmi svými slovy to, co si myslím, že mi to dítě říká a postupně budeme rozbalovat ten jeho problém a dostávat se do větší hloubky. Takže v zásadě místo kladení otázek, tam nastavíme to zrcadlo, řekneme to a necháme prostor tomu dítěti, aby šel víc do hloubky. Ano, aby to potvrdilo třeba. Potvrdil, vyvrátil. A šel víc do hloubky. A dostat se k jádru, k jádru problému. Ano. To bychom těmi otázkami opravdu se nedostali tak do hloubky. To není ale vůbec jednoduché. Ne, není. Je potřeba to opravdu cvičit. A vůbec se nastavit jako mysl na to, že... Nebo je to taky o tom hodně jako dávat pozornost tomu člověku. Jo, to aktivní naslouchání je o tom, že já vypnu hlavu, vypnu své nějaké myšlenky, právě vypnu tu interpretaci. Je to o tom, že se opravdu snažím dívat na to tím pohledem toho dítěte a vnímat, ono to není jenom, že poslouchám, ale že i vnímám jako tělem to, co mi ten druhý člověk říká. A snažím se to potom mu sdělit zpátky. Já si dovedu představit, že v běžném provozu rodiny a vlastně i školy je něco takového hrozně těžký. Má smysl si říct, třikrát denně se zaměřím a udělám si takovou chvilku, kdy tomu dítěti dám tu svou pozornost a nechám, budu se cvičit třeba v tom aktivním naslouchání. Má i tohle smysl? Má. A je to docela dobrý příklad, jak začít. Že člověk, když si dá nějaký ten cíl, když bych si řekla, tak já začnu, ale už tam nemám třeba to číslo, kolikrát a kdy, tak se k tomu ani nedostanu. Takže myslím si, že tohle je úplně super základ. Že opravdu si říct, že několikrát za den nebo třikrát za den se budu soustředit na to dítě a pokusím se mu dát tu pozornost. Je fakt, že je dobrý si na to vymezit ten čas, protože prostě já bych měla být v pohodě, neměla bych být ve spěchu, abych byla schopná vnímat toho druhého člověka. Neměla bych být v žádných jako silných emocích svých. Jo, měla bych mít jako opravdu kapacitu vnímat jenom toho druhého. Takže asi ideálně je si to zkoušet na nečisto nebo se v tom trénovat při nekrizových situacích. Určitě. Řekněme, protože tam potom asi nastane ten moment, kdy nám to může hodně pomoct, když se dostaneme do nějaký krize, ať už to dítě, nebo my, nebo náš vztah, nebo cokoliv, ale už je asi potřeba to mít trošku zažitý. Tak jaký jsou ty ideální konstelace? Asi my bychom neměli být rozčíleni nebo v nějakém špatném rozpoložení, abychom toho byli schopni se dovedu představit. Jo. A u toho dítěte to je podobný? Za nás jsou tam určité jako podmínky, které právě musí být splněny pro to, aby aktivní naslouchání fungovalo. U nás, jako u naslouchajícího, je to o tom, že já mám na to čas, mám na to, jsem jakoby emočně tak nějak usazená, nelítám někde právě v nějakých silných emocích. Jsem ochotná věnovat ten čas a věřím tomu, že když druhému člověku budu naslouchat, že mu pomůžu. A je to taková jako upřímná prostě upřímnost. Jo? Někdy rodiče třeba chtějí manipulovat právě tím aktivním nasloucháním, ale to už prostě není tak není to přirozený. Takže to je za nás a za to dítě tam jsou podmínky, že musí mít nějaký problém, musí nám to dávat najevo nějakým způsobem právě buď třeba neverbálními signály nebo těmi větami, které směřují k nám. A musí tam být i ta vůle vůbec s námi chtít mluvit. Jo, není to o tom, že začnu používat aktivní naslouchání a hned jako rozpovídám dítě, který si se mnou prostě povídat nechce. Takže je to i to o tom, že ono musí chtít sdílet se mnou to, co prožívá. Takže to jsou ty základní podmínky. A pak třeba... Takže je tam potřeba najít si ten moment, kdy to dítě se trošku otevře, nevím, třeba před usnutím bývají takový rozpovídanější někdy.
No, to je spíš si myslím, že to není jenom o tom, že bychom jako takhle rozpovídali, ale když v průběhu dne se třeba postěžuje nebo něco s námi jako sdílí, tak to jsou ty chvíle, kdy já mu můžu aktivně naslouchat, že mu můžu dát tu zpětnou vazbu právě. Nebo může taky, když usínáme a třeba si děláme nějakou jakoby přehled toho dne, třeba některý rodiče to dělají, co se stalo, tak tam samozřejmě v těchto z těch situacích si můžou právě třeba postěžovat a říct, mně se stalo ve škole tohle, nebo tady jsem jako nebyla spokojená, tak to může být určitě dobrá chvíle. Když se tím budeme řídit, zkoušet, nějak se do toho zajedeme, v čem nám to může vlastně pomoct? Proč má smysl do toho jít? V první řadě aktivní naslouchání ulevuje emocím, že snižuje intenzitu emocí, které dítě prožívá. Potom to v každém případě zbližuje, protože se mnohem více poznáváme, chápeme se vzájemně, takže to zbližuje a vyjadřujeme i tím respekt, že dáváme svůj čas, svůj pozornost druhému člověku, takže tím, že mu nasloucháme, tak mu prostě vyjadřujeme to, že ho respektujeme, bereme ho takové, jaké je. A to aktivní naslouchání ještě pomůže v tom, že když vlastně my dáváme tu zpětnou vazbu, to dítě nějakým způsobem reaguje, buď to nám to odsouhlasí, nebo upřesní nám tu informaci, tak i to dítě samo získá mnohem lepší přehled nad tím, co se vlastně v něm odehrává, co prožívá. Protože on něco řekne a já, když mu to odzrcadlím těmi jinými slovy, tak jemu a strefím se, tak jemu to začne dávat mnohem větší smysl. Takže i opravdu on ví mnohem lépe, co se v něm odehrává a postupně se dostaneme k tomu hlavnímu problému a může dojít i k tomu, že dítě si díky tomu aktivnímu naslouchání najde samo své řešení, což jako značka ideál, že si na to přijde samo, ne že mu tam tu radu nebo to řešení dáme my. A to je další hodně těžký bod pro rodiče, udržet se a tam to řešení nedat. To si dovedu představit, že to je pro mnohé velmi náročné. Ale já bych se teď stočila do školy, protože tam to musí být ještě náročnější tím, že kolektivě má nějakou svoji dynamiku, můžou tam být narušitelé, máte tam těch dětí víc. Jde to aplikovat i ve školním prostředí? Jde to aplikovat i ve školním prostředí. Zase opět Thomas Gordon vlastně vytvořil kurz Škola bez poražených a jednou z těch komunikačních dovedností je právě aktivní naslouchání, které učitelům doporučuje používat ve škole. Někdy z řad učitelů slýcháváme, že je to moc zlouhavé, že na to v hodinách nemají čas, že prostě tohleto je nereálné používat, ale když to potom začnou aplikovat, tak ano, ze začátku se může zdát, že s tím stráví víc času, ale pak je to funkční, protože ty problémové situace, které třeba zažívají s těmi dětmi, se potom snižují, minimalizují. A díky tomu, že aktivně naslouchají žákům, tak se právě jako lepší ten vztah a potom i ta dynamika a celá ta atmosféra té třídy je mnohem příjemnější. Nehledě na to, že i když učitel aktivně naslouchá žákům, tak ty žáci to slyší a i se to tak jako podvědomě učí a můžou to pak používat sami mezi sebou. Příklad ze třídy, když máte nějakého trucujícího žáka, který odmítá pracovat, jak zareagovat tady na tuto situaci třeba? Úplně na začátek je asi dobré si trošku přerámovat v hlavě to, že mi to nedělá na schvál, že i takové dítě má třeba nějaký problém. A právě si jako udržet ty své emoce na uzdě, nevypěnit a nezačít na něj třeba křičet nebo mu říkat, co by měl dělat nebo ho někam směřovat, ale zkusit opravdu se do něj vcítit a odzrcadlit mu to, co si myslím, že se v něm odehrává. Pokud je tam znuděný dítě, který se válí po lavici, kouká se z okna, tak co asi pravděpodobně prožívá, tak se nudí nebo nemá zájem, tak mu tam můžu právě zkusit říct. To vypadá, že prostě tě to vůbec nebaví, tato výuka, nebo by si asi radši běhal někde venku. Že tam je úplně to je ten první krok, to nacítit se
a zkusit prostě se spojit s tím dítětem přes tady tohleto, tu zpětnou vazbu. Přes to, že mu řeknu, co si myslím, že zrovna v tu chvíli prožívá. A nebo naopak, když je ve třídě nějaký narušitel, někdo, kdo neustále ruší, musí mít poznámky, je třeba drzí. Můžeme uspět i tam? Pokud nás to hned nerozčílí, ta jeho poznámka, a udržíme zase opět ty své emoce v klidu, tak tam můžeme dát tady tu pozornost a pomáhá to, protože většinou tady tyhle ty v uvozovkách narušitelé jsou právě ty děti, které tu pozornost moc nemývají a nesetkávají se s tím, že by dospělý člověk jim rozuměl. A my jim tím aktivním naslouchání dáme najevo, že jim rozumíme, že se dokážeme představit, co prožívá. A pak je velká, jako ze začátku to třeba nemusí hned fungovat, protože pro toho třeba puberťáka je to něco nového a může si myslet, že to je nějaká další manipulativní lest třeba ze strany toho dospěláka. Ale pokud to budeme zkoušet víc a víc, budeme to častěji aplikovat, tak se postupně i takovýhle děti sklidňují a zbližují s tím učitelem a už třeba nedělají tolik těch problémů. To si dovedu představit, že je hrozně zdlouhavý nějak to pořešit v té hodině, obzvláště třeba, když se jedná o někoho, kdo je hodně drzý. Tak ten učitel asi moc toho manévrovacího prostoru ale nemá. Nemá, anebo jsou to někdy témata, která třeba nejsou úplně vhodná před celou tou třídou řešit, takže pak se to dá řešit tím způsobem, že si vyčlení ten učitel čas jeden na jednoho. A je dobrý to dát třeba jako vědět celé třídě, že každý týden můžete si se mnou domluvit schůzku třeba na 10-15 minut a tam můžeme probírat věci, které se nám líbí, nelíbí, anebo prostě jenom dát prostor těm dětem, aby prostě povídali, co potřebují nebo nám řekli. A tohle to je jeden ze způsobů, který velice pomáhá v nějakém jako zlepšení klimatu a právě i eliminaci tady těch aktivit, které žádají pozornost. Ještě když jsi mluvila, tak jsem zmiňovala chválu, že se nemá chválit. Tak kdy je správný moment pro tu chválu, anebo v čem vlastně může tak hrozně uškodit? Nebo hrozně, v čem může uškodit? Chválit určitě neříkám, že by se nemělo chválit. To je taky téma samo o sobě chválení. Spíš by jsme se měli zaměřit na proces, co to dítě udělalo správně, jak to udělalo, co se mu podařilo, než abych chválila třeba ty jsi šikovná, ty jsi chytrá. Ale tady je to myšlený ve chvíli, kdy právě to dítě má nějaký problém. Třeba mi řekne, nevím, je špatný z toho, že dostalo trojku z písemky a fakt je jako se trápí. Tak když já to dítě začnu chválit, ale teď ty seš prostě jako šikovná, udělala jsi to skvěle a je to úplně jako v pohodě, teď prostě ty seš jako plná studentka a je to dobrý, tak to prostě nekoresponduje s tím, co to dítě prožívá. Protože to dítě je prostě samo na sebe naštvaný, nebo ho to mrzí, nebo jo, je tam prostě zatím nějaká emoce, kterou já tímhle s tím chválením schodím. Pak se jako nestřetneme, vlastně to nedám tomu dítěti to pochopení. Jo, když se mi bude takhle stěžovat, tak je pro něj mnohem příjemnější, když bude vědět, že já mu rozumím a já mu budu rozumět tím, že mu jako řeknu, jo, tebe to hrozně mrzí, že máš prostě trojku, protože jsi se na to připravovala, ale dopadlo to tímhle s tím způsobem. Je to pro něj mnohem jako lepší, protože v tuhle tu chvíli já jsem řekla to, co se v tom dítěti odehrává. Takže tak to bylo myšlené, jakoby nechválit v těchto těch chvílích, kdy třeba to dítě prostě prožívá něco jiného. Spíš opravdu ukázat to pochopení čistý, ano, bez jakýchkoliv komentářů, dodatků, ale a rad. Když to nějakým způsobem shrnu. My už jsme to načli, ale pojďme si ještě ke konci našeho povídání říct, jak s tím začít. Jak opravdu ty, kdo má zájem se učit aktivně naslouchat, jak s tím začít, popřípadě kde může najít nějakou odbornou pomoc, ať už v literatuře nebo v nějakých kurzech. Kde začít? Tak úplně nejjednodušší je, buď to, že můžu začít sama u sebe,
že si můžu zkoušet vést takový dialog sama se sebou. Když třeba mě něco naštve, nebo když jsem něco nezvládla, nebo se nějak cítím špatně, tak si vlastně můžu popisovat to, co se ve mně odehrává. Jsem teď naštvaná. Naštvalo mě něco, protože reagovala jsem tak a tak. A opravdu si říkám, co se ve mně odehrávalo. Tak to je takový krok číslo 1. Pak to můžu zkoušet s dětmi už a doporučuje se, i když teda aktivní naslouchání se nejvíce používá v situacích, kde má dítě problém, kde něco řeší, tak se doporučuje a je to možné používat právě naopak ve chvílích, kdy zažívá něco radostného, něco pozitivního, třeba přijde ze školy a můj syn teď sbírá fotbalové kartičky a přišel a říká, mami, konečně jsem vyměnil Ronalda, jo, mám Ronalda. Tak já bych mu mohla říct, dobrý, a tím by to skončilo, ale tím aktivním nasloucháním já mu řeknu, no, tak to máš radost, to jsi nadšený z toho, že se ti to konečně podařilo vyměnit, protože jsi na to čekala strašně dlouho. A toho nakopne ještě víc a ještě vlastně ta intenzita nebo toto, že dostal pochopení ode mě, mu ještě jako znásobí vlastně tu radost. Jo, a stačí jedna takováhle zpětná vazba. A s těmi dětmi zažíváme tolik situací v průběhu dne, kdy můžeme dát takovouhle zpětnou vazbu. Takže při tom pozitivním prožívání, nebo třeba z praxe, dcera byla v zoo a hrozně se jí tam líbil lední medvěd a říká, mami, v zoo bylo jako lední medvěd, tam byl takový hebonkej a byl jako hrozně roztomilej. Tak jsem jí dala zpětnou vazbu, no tak to si možná měla úplně chuť se s ním jako poňuňat, protože vím, že má ráda jakoby mazlení s plišákama a zase to vlastně jsem zrcadlila to, co si ona skutečně myslela. Takže tohle to jsou situace, kdy ty děti s náma sdílí něco příjemného, co se jim líbilo, kdy jsou spokojení, tak jim tam můžeme dát tady tu zpětnou vazbu. A to raději pak přijdou sdílet další věci. Ono se to pak asi vyplatí u těch starších dětí, co jsou v pubertě a ta komunikace je obecně náročnější. A jde s tím začít i u těch starších? Jde s tím začít kdykoliv. A samozřejmě je to ideální začít prostě úplně od toho nejnižšího věku, ale samozřejmě pokud rodiče mají doma dospívající děti, tak můžou začít i v tomhletom věku. Je to, opravdu to pomůže tomu vztahu. Třeba za začátku se můžou cítit nějak jako nepřirozeně, trapně, ale funguje to i v tomto věku. Ty vedeš kurzy aktivního naslouchání. Kde je možný se podívat, zapsat, zjistit víc informací? Já aktuálně vedu kurzy aktivního naslouchání, které je asi dohromady na 12 hodin, je to vždycky po týdnu, týden, 2 hodiny. A informace najdou buď to na stránkách radkašlerová.cz anebo spokojenerodičovství.cz. A je to kurzy umění naslouchat, nebo jak skutečně naslouchat druhým. Nebo případně aktivní naslouchání je vyučováno v kurzech Výchova bez poražených pro rodiče nebo Škola bez poražených pro pedagogy. Tam je to jakoby jedna z dalších komunikačních dovedností. Takže jsou tyhle ty možnosti. Z praxe, z těch kurzů, ukazuje se, že učitelé, když vám dávají potom zpětnou vazbu, teď se zaměřím na ty učitele, funguje to? Funguje to. Máme zpětné vazby skutečně. Že to funguje, že se prostě zlepšily ty děti, vztahy, i to fungování celého toho kolektivu jako takového. A je moc příjemné, když v průběhu kurzu právě za náma potom chodí učitelé, říkali, že tomu prostě třeba nevěřili na začátku, ale že opravdu děti, které v uvozovkách dělaly ve třídě problémy, tak jsou teď schopni s nima lépe věci vykomunikovat a už třeba nedělají takový problémy. Ale funguje to i třeba s kolegy jako ve zborovně nebo kdykoliv. Vlastně ta dovednost je funkční v jakémkoliv vztahu. Moc krát děkuju za zajímavé povídání. Tímto bych ho uzavřela a budu se těšit při poslechu dalšího podcastu. Zapojíme všechny. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Děkuji za pozvání. Ahoj a nashledanou.
Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.